V Tachovské základní škole Petra Jilemnického se těsně před prázdninami slavilo. Žáci, jejich rodiče i další pozvaní hosté si tady dodatečně připomněli 70. výročí od jejího založení. Podle původních plánů se mělo kulaté jubileum slavit už před rokem, což se ale kvůli pandemii koronaviru stihlo jen částečně. Škola ale nechtěla přijít ani o další nachystané narozeninové akce a proto je uspořádala až nyní. Nikdo to nepředpokládal, měli jsme program připravený na celý minulý školní rok, program se prolínal celým tím školním rokem a bylo prostě škoda některé ty akce a ten program připravený neuskutečnit a neuzavřít toto významné výročí a z tohoto důvodu při rozvolnění situace jsme se rozhodli, že to výročí takto uzavřeme a ukončíme v tomto školním roce. K narozeninám si škola, která vzdělává děti se speciálními potřebami, nadělila hned několik dárků. V rámci oslavy bylo například oficiálně představeno z brusu nové logo. Doposud totiž škola žádné neměla. Pokoušeli jsme se nějaké vytvořit, ale pořád jsme to tak oddalovali a říkali jsme si, že bychom ho mohli vytvořit k nějakému výročí školy a to se zrovna podařilo k tomu 70. výročí. Takže dnes tady představujeme i naše logo školy nové a samozřejmě ještě i brožurku, kterou ilustrovali žáci školy a je tam zaznamenané právě to 70. výročí. Nové logo pro základní školu Petra Jilemnického vytvořila zdejší paní učitelka Lucie Šlapáková. Nejdůležitější bylo zachytit vlastně všechno to, co je v té škole, to znamená základní škola speciální, mateřská školka a všechno, aby to bylo zalité jakoby sluncem, aby všechny ty nejenom školní dny, ale i celkové všechny dny byly prostě krásně slunečné, prosvícené a každý ten paprsek, aby znázorňoval vlastně nás jako pedagogy, děti a dále jsou tam figurky, které znázorní, to jsou ty menší figurky, to jsou ty děti z mateřské školky, větší figurky, děti ze základní školy a všechno je to vlastně zastřešeno takovou střížkou, takovým domečkem, což představuje vlastně naši školu. Lucie Šlapáková má v uvozovkách na svědomí i další narozeninový dárek, kterým je už zmíněná brožurka s názvem Kalvinovy básničky do kapsy. Vzniklo to jako myšlenka toho, že chceme vytvořit něco právě k tomu 70. výročí založení školy a 10. výročí sloučení s mateřskou školkou, tak něco na památku a něco, co by bylo vhodné a použitelné i pro školu. Takže vznikla myšlenka básniček od A do Ž. Jsou tam všechna písmenka české abecedy i T, N, prostě s háčkama, tak jak to česká abeceda má. A každé to písmenko reprezentuje jedno zvířátko, pak se ty básničky skládaly téměř jakoby sami. Ilustrace vytvořili přímo zdejší žáci. Konečný výsledek prý dopadl nad očekávání. Ano, děti máme velice šikovné a já jsem byla velice ráda, že přišli a s chutí se zapojili do ilustrací, protože ilustrace jsme připravovali o letních prázdninách a děti neměly absolutně žádný problém přijít do školy a podílet se na těch ilustracích. S vydáním Kalvinových básniček do kapsy finančně pomohl zřizovatel základní školy, kterým je Plzeňský kraj. Plzeňskému kraji bych tímto chtěla velice poděkovat za finanční podporu při vydání. Moc krát děkuji. Na narozeninové oslavě, byť dodatečné, nechyběl samozřejmě ani dort v podobě nového loga vzdělávacího zařízení. Ředitelka Lenka Hovězáková přidala i narozeninové přání. Tak samozřejmě, abychom všichni byli zdraví, to si myslím, že to je to nejdůležitější, aby kolegové, kteří pracují v naší škole, se tu cítili dobře, aby byly plní síly, protože děti někdy nám dají doopravdy hodně zabrat, lidově řečeno, ale prostě ta práce je krásná a děláme ji všichni s chutí a s radostí a tak přeju všem, aby nám to vydrželo ještě hodně dlouho.